že by už. Teď byste mě měli slyšet, potvrďte mi to prosím do chatu. Tohle je hodně, hodně punkový stream, protože původně jsem streamovat nechtěl. Doufám, že nejste vystrašení tu můj obří hlavu přes celou obrazovku. Ještě tu kamerku trošku vytáhnem vejš. Původně jsem streamovat vůbec nechtěl, nebo ne, že nechtěl, ale... tak nějak chaos, vy co jste na Discordu, tak jste tu diskuzi asi četli, ale chaos tak nějak jako se ptal, jestli dneska bude stream z Might and Magic, protože minulý týden streamy vůbec nebyly. Já vím, mě to mrzí, ale o víkendu byl Anime Fest a já jsem samozřejmě jako asi každý cosplayer dodělával kostým, takže minulý týden jsem tím pádem nestreamoval. Na druhou stranu dodělávat kostým před konem nebo nějak ho vylepšovat je strašně mainstream. Tak v tom pokračuju v podstatě i po konu. Jo, mám tady rozdělaný boty. Jo, přišívám tady tenhle ten pásek, tady je možná trošku vidět i ta jehla. Jo. V podstatě se bude jednat o to, že z druhé strany pak tady jako dlouhý pásek a ta bota se bude dát takhle krásně zapnout kolem kotníku. Protože tady s těma botama jsem měl strašně moc trápení. Ono, někdo by si mohl říct, ušít kožený boty, kolik to může trvat, den, dva. Jako čistý práce na tom šití to byly fakt dva dny, ale ono vymyslet to, naměřit to, vozkoušet, jestli prostě kůži, která v tomhle rozměru jako by stála, kdybych ji měl kupovat, já jsem ji teda dostal zadarmo od kámoše, a kdybych měl kupovat, mě stála třeba 1000, 2000, něco takového. Jo, tak prostě tolik peněz nechcete vyhodit, jenom by vám někde chyběl centimetr. Jo, takže jenom to rozmýšlení, to jsem dělal asi týden. No, potom jsem ty boty ušil a byly moc velký. Takže jsem je zmenšil, jo, což je, ukážu na tý druhý, aby nesratil tu jehlu. Jo, což je tady ta špička. Jo, vidíte, tady je původní šéf a tady je potom to zmenšení. Dělá tady takovou krásnou placku, což vypadá trošku debilně, ale budiš. No a díky tomu ty boty zase byly malý. Takže celou sobotu dopoledne jsem chodil v malých botech a mě z toho perfektně bolely nohy, hlavně teda prsty, jsem měl furt skrčený. Ale na druhou stranu, když jsem v tom chodil celou sobotu, tak se ty boty nějak tak roztáhly a už to není tak hrozný. Jo, zároveň, co jsem ještě předělával, tak je tady ten zadek. Tady vidíte tenhle ten šef. A je to proto, protože noha přece jenom není válec. Jako ty boty jsou v podstatě válec, respektive takový jako kužel, kde tady je to uší, tady je to trošku širší. Ale noha přece jenom má ten tvar, jakože od kotníku je hodně úzká a pak se to rozšiřuje do toho svalu, co tam je. Proto tady tohle prošití, aby to bylo trošku víc anatomicky, zase trošku líp to sedělo na noze. A hlavně ty boty nesklouzávaly tolik dolů. No, na Humble Bundle jsem se nekoukal. Já se na něho můžu klidně kouknout hned, jestli tam bude něco zajímavého. Cosplay 2.0 Bundle. 19 knížek za. Nějakých $15. Prop making, vision making, mind blowing props, foam smith. Getting started, mold making, book of cosplay painting. Hele, to nevypadá špatně, nevypadá to špatně. Na druhou stranu, když člověk ví trošku, co hledá, jakože už má nějaké povědomí, co na co se dá třeba použít, tak věřím, že třeba na YouTube je hromada tutoriálů, nebo i když člověk prostě vygooglí něco, tak je hromada tutoriálů, který jsou v podstatě zadarmo. Jako, ano, samozřejmě knížka, kterou někdo sepsal a je takhle na Humble Bundle, tak rozhodně bude asi trošku lepší, než nějaký tutoriál od někoho úplně jako random na YouTube. Na druhou stranu i na YouTube dávají hodně kvalitní lidi, hodně kvalitní tutoriály. Takže je to asi 50 na 50. Osobně asi těch $15 bych za ty knížky nedal.
ale prostě já preferuju ten YouTube, případně nějaký dobrý přednášky na nějakých akcích, protože teď zrovna na Animefestu měla přednášku Germy, Ali a Katrin, tady tihleti tři, teda Ali není jako ona, jo, to je ten Ali, Ali Cosplays. Jo, všichni tři mají perfektní cosplaye, tato trojice vyhrála cosplay soutěž v rámci skupiny a měli tam skvělou přednášku o tom, jak tvořit vlastně cosplay meče, jo, na čtyři různé způsoby podle toho, kde jsou vystužený, jestli mají nějakou výstuhu vevnitř nebo výstuhu jako na povrchu, případně kombinace, případně to celé jako z pevného materiálu, který se jenom tak nezlomí, jo, protože když máte meč, tak chcete, aby byl prostě rovnej a nechcete, aby udělal prostě tohle. Jo, takže když ho uděláte jenom z pěny, tak se vám bude ohýbat, takže potřebuje to nějak vystužit a přesně o tom byla ta přednáška. A tak dál. Nic. Já půjdu dodělat tu... půjdu dodělat tu jednu přesku, pak tam jenom nacvakám dírky, dám si tam průchodky. A to, co jsem chtěl, protože jsou v podstatě tři věci, co jsem na Animefestu zjistil, že nejsou úplně ideální na tom cosplay. Já bych vám ten cosplay mohl ukázat, abyste viděl, aspoň o čem trochu mluvím. Tak počkejte, asi sem dám Facebook. Najdu nějakou vhodnou reprezentativní fotku. Zkusím ji tady nějak přes screen capture, no, přes něco takového ukázat. Dá se hodit do full screenu. Dá se hodit do full screenu, super. Takže máme záznam obrazovky, OK. Akorát chci záznam druhé obrazovky. Takže takhle. Tak. Dá se to nějak přiblížit? Asi ne. No nicméně, tohle nejsem já, jo, no, takhle musím ukazovat. Tohle já nejsem, to je kámoška, jo, takže to vám asi došlo. Tohle je ten můj cosplay, jo, jde vidět, jaký mám krásný jako pupek. Jde vidět krásná blondětá paruka, která mě celý víkend naprosto srala. Jo, jde vidět tady můj lesklý meč, který ovšem nepatří této postavě, je to Glamdring, který patří Gandalfovi. Tady vidíte i ty boty, s kterýma se tady teď mořím. A vidíte, že tady nemám na rukách bracery, které tady teď leží přede mnou. Jo, což vlastně to je ta první, co mě teda štvalo, byly ty boty. Proto je teď předělává. Druhá věc, co, tak mě štvaly ty bracery, protože jsem od nich měl odřené zápěstí. A to dneska mám v plánu ještě předělat. A pak tady u pasu, ono to zakrývá ten červený pláž ze sudenlandské vlny. Nebo dobře, nejde to úplně... Není to úplně vlna ze Sudenlandu, ale je to prostě vlna. Taky to bylo pekelně drahý. Tak zakrývá takový kožený váček, který jsme vlastně dělali spolu na streamu, takže... Tak, konec prezentace, jo, který jsme dělali na streamu. A takže víte, jak zhruba vypadá, akorát jediný co, tak já jsem ho měl k tomu opasku přivázaný dvouma provázkama. A tak jako divně klingal, tak jsem k němu prostě jenom našel takový kožený proužek, abych protáhl opasek a byl pevnější. To byla třetí věc, co vlastně jsem upravoval. Jo. Tady potom vidíte ty bracery. Jo. Problém je tady v této vnitřní hraně, která je relativně ostrá, takže to trošku zbrousíme. Pak to vyzkouším. Jo, boty klidně si můžu tady nazout. Ono sedí mě dost blbě, protože jsou to prostě boty. A ono ušít boty tak, aby byly úplně přesné a seděly, je trošku jako pakárna, když to tak vezmu. Jo. Takže tenhle hranu o těch bracerech. Ukazovat něco na kameru je vždycky problém. Takže tuhle hranu nějak zbrousíme. Já to pak vyzkouším, pokud to bude dřít dál, tak tady mám připravenou trochu zelené vlny. Ona teda v tomhle světle takhle vypadá. Jako zeleno-šedá, podle toho, jak to ta kamera bere. Ale tady tmavě zelená vlna, z které jsem si šil plášť, že mám nějaký zbytky, tak tím to případně nějak vyložíme, nějak to prošijeme, aby to už nedělalo bebí na ruce. Ale nejdřív k těm botám. Já možná u toho nebudu úplně moc mluvit, protože ono, mi tady, díky tomu, že jako chci mluvit, mi tady zavazí mikrofon. Já ho zkusím šoupnout někam jako stranou, takže
Teoreticky, teoreticky, teď byste mě furt měli ještě slyšet, být trošku potišejc. A ještě druhý co, tak trošku sklopím tu kameru. Se mi budete koukat asi někam dorosno. Takhle to dáme. Teď byste mě měli jak slyšet, tak vidět, co teda zhruba dělám. Ta kamera není to nic extra, hold, budu si muset pořídit na takovýhle streamy nějakou asi fakt jako profi kameru. Která bude zase pekelně drahá, takže jo, jde mě jenom o to prostě tohle prošít, aby to tam drželo, potom si do toho nadělám dírky. Ukážu vám, jak do toho lezu, protože má to samozřejmě jako dlouhý šněrování, jsou to boty prostě vysoký. Ještě když budu mluvit do toho stolu, tak mě zase taky moc neuslyšíte. No, tady, co je problém, tak prostě jak to trefovat ty dírky takhle jako zevnitř, že vždycky člověk to úplně takhle nějak jako vypáčí. Jde teda tu správnou dírku, kam bodnout jehlu. A nějak to protlačí. Kůži, jako tohle je docela jako, neřekl bych úplně jako jemňoučká kůže, ale má jenom asi 2 mm. Takže není to až zas takový problém, problém s ní šít. Přemýšlím, kam jsem to chtěl prošít. Sem. To je tak, když prostě máte něco dělat u toho jako vykládat na tom streamu. Proto nejsem jako proti streamovat věci, když něco vyrábím nebo tak. Jo, jako já se rád pochlubím zase jako. Je to ten brutální ego boost, když vám někdo řekne, neděláš to úplně špatně, nebo třeba jako líbí se mi to. No, to samozřejmě člověka strašně, strašně potěší. A na druhou stranu, na takovýhle věci se většinou potřebuji soustředit. Což když mám přemýšlet a u toho mluvit, tak to moc nejde dohromady. Což je vlastně i u těch hraní her, a tak to asi znáte. Nic, vezmu si na to navlíkátko, který jsem si dneska koupil. Že já bych tohle bych v podstatě udělal už včera. Jsem tady večer v podstatě měl čas. Akorát používám tady tyhle ty režní nitě. Jo, ono je tam myslím 50 metrů. A na ty boty těch 50 metrů padlo. Takže už mě včera došla niť, tak už jsem tohle nemohl dodělat. Já jsem musel dneska ještě po práci jet do města a koupit si další balení nití. Tentokrát už jsem se poučil, už jsem vzal 2, takže mám 100 metrů. To by mohlo stačit. Na chvíli zase. Protože ono, tenhle cosplay, co jsem vám před chvíli ukazoval, tak samozřejmě není asi jako, no je první, co jsem kdy jakože dodělal. Ale vzhledem k tomu, že mě to fakt začalo bavit, tak bych řekl, že není poslední, co jsem udělal. Tak, děláme uzlík. To je prostě, na tom stole se to blbě dělá, no je lepší se asi hodit do toho klína. A hlavně tam člověk nevidí, takže to dělá víceméně poslepu. Že on ty boty fakt jako hodně znásilním. Tak je možná takhle překlopím a dostanu se k tomu, abych na to i viděl. A vlastně i vy jste na to viděli. Jo, není to jako něco, co byste asi museli vidět. Ale ten o tom udělat uzlík. Tady v momentě, kdy to, protože je to kůže, je to potřeba trošku jako festovně dotahovat. V momentě, kdy máte ten šev hotový, a to je celkem jednoduchý, a jsou to 3 dírky prošitý na 2x, tak v momentě, kdy prostě ten šev utahujete a tam vám prdne a neuděláte už ten uzlík, tak to je to, co vás fakt naštve. To už se mi dneska na tomhle stalo asi 3x. Jo, ale je to v pohodě, jo? Říkám, 3 dírky, v momentě, když šijete tu botu a děláte třeba šef, který je kamera tady, třeba od tady má, ať třeba sem někam na špičku a tady vám to prdne a musíte tohle celé předělávat, tak to je třeba hodinka práce a to vás štve úplně hrozně. Tak. Šup. Máme uzlík, já to dělám na 3 obyčejný. Ustříhneme, necháme malý koneček.
do koše pod stůl. Tak, a máme i druhou pásku. Tak, teď jediný co, tak tady v této pásce nemám ještě dírky na to samotné zapnutí. To je potřeba trošku naměřit. Takže si tu botu obuju. Schválně si to půjde, když dám nohu nějak jako vhodně, protože tohle je levá, tak to možná i uvidíte, jo. Jako ty boty sedí jako celkem fajn. Teoreticky, když ho trošku zvednu, trošku se posunu sem, jo, tak tady vidíte zezadu, co tvoří, jo, to, že jsem to tady prošil, no samozřejmě, když bych na to myslel na začátku, tak tady udělám zapínání vzadu, což by bylo mnohem jednodušší, protože tady máte v podstatě noha i tady víceméně rovná, jo, tohle se rábrá, že je to čára, tady je sice takový malý hrbolek, ale tohle se rábrá jako čára. Právě tady ten zadek je, že tady je to úzký. To zase nevidíte. Tady vzadu je to úzký, tady je to pak široký. Jo, takže když bych to zapínání udělal vzadu, tak to v podstatě tady jenom udělám vhodně dírky a jenom to přitáhnu nějakýma tkaníčkama a bude to v pohodě. Tak. Zavazovat boty vám asi nemusím ukazovat. Prostě je to normální zavázání bot. Používám tady, kdyby... Vždycky jdu tou dírkou spodem, no pak další na druhou stranu spodem a tak dál až nahoru, což teď není úplně potřeba. Tohle třeba zavážu jenom tři dírky, je to takový prostě do kříže, nevypadá to úplně špatně. Potáhnem. Já se hlavně nemůžu posunout moc s tou židlí jako dál, protože já tady mám postel. No, ale narovnáme tady jazyk. Tohle přitáhneme pořádně. Zbytek tkaníček hodíme někam dovnitř. No a teď jde o to, že tohle bude přes tu botu. A tohle neuvidíte, protože na opačné straně. Takže mě asi moc ani neslyšíte. Pořádně utáhnu, vezmu si někde tušku, mám tady. A udělám si na to značku. Jo, jako značení, kreslení, když cokoliv vyrábíte, je to nejdůležitější, protože když se blbě změříte, tak můžete mít sebelepší nástroje, sebelepší materiál, ale budete to mít prostě blbě. Tak. Když máte blbou tušku, tak se na to tam ani neobkreslí, takže ještě jednou. Teď už míň keců a uděláme to rychleji. Něco zhrnulo někam. Tak pořádně na patu. Já teď už jsem si pohlídal, aby ta propiska psala. No, takže máme tady takhle značku. Jo, já teda... Ta značka je trošku mimo. Takže já to udělám ještě kousek dál. Ale mám tady děrovací kleště. Už mám teda nastavený na ten správný rozměr. Jo, to už jsem mám nastavený po včerejšku. A to nejjednodušší, co s nima prostě můžete udělat, že... Tady procvaknete dírku, jo, kousek za tou značkou, protože to chci trošku ostřejší, no ne ostřejší, trošku víc utáhlý ještě. Ono je to kůže, ona se stejně potom trošku roztáhne, takže
Takže tak. No aby to trošku vypadalo, že tam není jenom jedna dírka. Jo, tak stejně tak na těchto těch, jo, vidíte, že tady mám dírky 3. Jo, a budu to zapínat na tu zadní, ona dokonce. Tím, jak je to fakt hodně utahovaný. Už tady tohle je skřivený. No ale aby to nevypadalo blbě, že ty dírky jsou trošku jinak. To tady slícujeme. Jo, trošku jsou, no. Jsou trošku jinak dlouhý ty řemínky, ale není až zase takový problém. Zase si vezmeme propisku. Na jedno kolečko. Zahodíme propisku na stůl, ano, to jsem přesně chtěl. Druhý kolečko. No a uděláme další dvě dírky. Ono, tyhle kleště jsou super věc, když chcete fakt jako s tou kůží dělat něco trošku víc. Protože furt děláte do něčeho díry. Ať už malý, na který používáte šídlo. Který já tady používám na vytahování té kůže s tadyma. A nebo potom právě ty větší, na které jsou dobré tyhle ty kleště. Protože když si uděláte takhle dírku čistě do kůže, tak to ještě funguje. Jo, ještě to jde. Ale když byste to udělali třeba do látky a pak na to použili nějaký zapínání, tak by se vám ta látka velice jako rychle roztrhala. Proto se používají tedy tyhle ty kovové průchodky. Jo, je to v podstatě takovýhle malý hajzl, který tam prostě navlečete. Jo. A rozlisujete. Buď se to lisuje. Tady mám na to kleště, které byly k těm procvakávacím a k těmhle těm průchodkám. No, prostě jednou jenom hodíte těch kleští a zmáčknete. Jo, problém těch kleští je, že to dělá ty průchodky jakože celkem hnusný. Jo. Potom druhá možnost, jenže já je tady nemám, já je mám vedle, já chodit pro ně nebudu. Takže máte v podstatě takovou kovadlinku a takovou jako takový plastový bazmek, jo, který v podstatě si to položíte na tu kovadlinku. Tak zase trošku sklopíme. Položíte na tu kovadlinku tím plastovým bazmekem, když si představte, že tohle je ten bazmek, tak takhle jako na to dáte, vezmete nůžky, ne, ale kladivo, ale řekněme, že to kladivo uděláte, jo, a máte to nabouchaný, zase se to rozlisuje. Je k tomu ještě takový protikus, který vám tam udělá i tu pěknou jako druhou stranu. Jenom ty průchodky jsou prostě o kousek dražší. Jo, tady tohleto, tyhle ty dvoje kleště, ty, co jsem vám ukázal, ty jako procvakávací, plus tyhle ty, plus hromada tady těch průchodek, prostě celý takovýhle plný pytlík, jsem možná tak půlku spotřeboval, tak vyšlo v Hornbachu asi na 200 korun. Jo, kdežto ty průchodky, co jsou ty jako s tím natloukátkem, tak ty vycházejí 80 korun nějakých, kolik jich je, 20 kusů. Jo, dá se ho koupit, no, jinak normálně v galanterii. Tak, jak když jsme ještě u těch bot, tak vlastně tady vidíte, jak je to vlastně prošitý takhle jako na plocho, že ten šev je venku. Moderní boty nebo i středověký boty si dělali tak, že občas měli ten šev i vevnitř. Je to pak jako mnohem těžší na toto ušít. Vidíte, tohle je normálně moderní gumová podrážka, to je myslím od značky Adidas, jo, co používají na svoje boty. A tady je ještě vrstva, ona je tady jako, tady je černá nebo taková šedá. A když se podíváte dovnitř, jo, pokud to půjde aspoň trošku vidět. Tak tam vidíte vlastně přírodní barvu kůže, jo, je to normálně 6 mm kůže, která byla jako v podstatě podrážka, jo, nebo podešev možná, jako já neznám úplně přesně ty, jak kdyby ty ševcovský termíny, ale v podstatě celé je to ušité na tu kůži. Vlastně tady na té druhé botě se mi trošku rozlepila pata, tak vám to můžu ukázat, jo, a potom je to na tom, tady vidíte tu kůži, a ta guma je na tom potom normálně přilepená chemoprenem na boty. A překvapilo mě, že fakt celý den to vydrželo, aniž by se odlepilo až ten na tu jednu patu. Ale to je spíš tím, že jsem to blbě přilepil, než že by to lepidlo bylo nějak špatný.
Tak, chtěli jste vidět, jak mě tohle sedí. Aby to bylo líp vidět, tak já si tady vyhrnu nohavice. Aby jste měli trošku kontrast barevnej. No, takže jedna bota. První co, tak to zašněrujem, akorát než to prošněru, tak to bude chvíli teda, protože dírek je fakt hromada. Nevím, proč jsem si vybral takhle vysoký boty. Nejspíš proto, že prostě Felix, jakož to předloha toho cosplaye, má vysoký boty. No, teď už to mám zavázaný až nahoru. Děláme klasickou mašličku. Tak, zapneme tu sponku. Jo, tak teď jsem se mi ta průchodka podařila vyrvat ven. Pro symetričnost si nasadím i tu druhou. Tak, dotáhnem, že pořádně zavázaný boty, to je základ. Když si člověk nedotáhne boty, tak pak jsou volný a padají. Ej, pořád lepší, když vám padají boty, než kdyby vám padal kalhoty. To byste se mohli maximálně tak jako ještě o to víc strapnit. Tak, a teď můžete, když tu židlu hodím někam do háje, aspoň takhle, jo. Vidíte, že moc místa v těch botách jako nemám, kde jsem je prostě ušil hodně natěsno, tady tou první úpravou. A tady ta druhá úprava jsou právě tyhle ty přesky přes ten nárt tady. No, tady se mě podařilo urvat tuhletu průchodku, tak tam budu se nacvaknout znova. Ale ty přecky přes ten nárt jsou proto, aby vlastně to tady pata byla co nejvíc vzadu. Jo, protože díky tomu potom ta špička není tak namáhaná. Hlavně když jdete třeba z kopce, ta bota má, podrážka má tendenci jít dozadu a vy si křivíte prsty o ten předek a není to nic příjemného. Takže tohle má trošku stáhnout tu nohu dozadu, aby ta pata tady byla víc a o to pohodlně se v tom chodilo. Já se jdu zkusit projít jenom do obyváku a zpátky. A za chvíli jsem tady zase jenom, jak se mi v tom chodí teď. Tak,
Máme to zase chvíli na mě. Si můžete užívat toho, že jsem oholený asi tak po 150 miliardách let. Jo, tohle je to, co jsem říkal s tím pytlíčkem. Mě vlastně našel jenom takhle kus kůže. Musel ho navlít na ten opasek, ono to pak je takový jako pevnější. A neklingá se o tolik, jako když to pověšení tady na tom bílým provázku o to. To je taková vsuvka. Tak, dobrý, hele, boty za mě jsou zase o kousek lepší. Není to rozhodně jako něco, jako kdybych si boty nechal ušít od někoho fakt zkušenýho. Nebo koupil, já nevím, drakary na fantasy obchodě, nebo kdekoliv jako jinde. Ale co mě těší, že to je moje práce, jo, byť je to na hovno práce, ale těší mě, že se mi podařilo udělat něco, v čem se dá aspoň jako půl den chodit, aniž by vám to úplně jako zničilo nohy. A nevypadá to až zas tak jako mizerně. Nemluvím o tom, že jsem na tom taky ušetřil, protože dobře vypadající boty na fantasy obchodě jsou sice jedny z těch nejdražších, co tam mají, ale stojí 5000. Jo, tohle, když bych vzal čistě náklady, které jsem s tím měl, tak kupoval jsem tu kůži na podrážku, tam mě vyšla asi na 500. Kupoval jsem tu gumovou podrážku, to byla další 400 asi, včetně poštovního. Nějaký průchodky, nějaká tady sponka. No, můžete brát třeba dalších 50 korun. No, možná třeba 100, dobře, už jsme na 1100. No, ale to je tak všechno, jako tady tkaničku, tu jsem si sebral z Kanad, takže teď nemám tkaničky v Kanadách. Samozřejmě koupit tkaničku by nebyl asi problém, to je taky pár korun. A ta kůže, tu jsem prostě dostal zadarmo, takže reálné náklady jsou kolem plásnuté tisícovky. Kdybych si tu kůži měl kupovat, tak dobře, tak už jsme někde prostě na dobře, 2000 za kůži, takže jsme pořád na 3000, což oproti 5 je podle mě pořád aspoň malá úspora. Ale je tam hlavně to, že si to člověk udělal sám. No, co se týče nářadí, tak žádné extra speciální nářadí jsem na to nepotřeboval. Jo, tak samozřejmě, člověk potřebuje metr. Jo, takže všechno jsem to měřil tady v obyčejným krejčovským metrem. Člověk potřebuje něčím si tam značit různé věci. Jo, posloužila úplně obyčejná propiska, kterou jsem teď zase někam, jo, tady jsem je prostě úplně obyčejná fialová propiska. Jo, tady jsem si urval tohle očko, tak tam cvaknem ještě jednou. Jo, pomocí metru propisky už si dokážete udělat nějaký pattern, nějaký jako vzor, podle kterého potom už to překreslíte na kůži. Kůži, pokud je tenčí, tak se dá vzít obyčejnýma nůžkama. Pokud je tlustší, tak nějaký prostě odlamovací nožík. Jo? Tenhle jako už moc fancy, protože stál asi 100 korun. Obyčejný odlamovací nožík za 20 bude úplně stejně dobrý. Jo, pokud tak v tu chvíli máte nastříhanou kůži, máte prostě už to jenom sešít. Co se týče sešívání, určitě potřebujete šídlo, kterým do toho budete dělat prostě ty dírky, kterým pak budete protovat nít, tak dobře. Tak řekněme, tohle je speciální nářadí za asi 30 korun. Jo, potřebujete samozřejmě pevnou niť, já používám režnou. Je speciální sedlářská, která se používá na kůži, ta je ještě prý pevnější, ale ta už se mi nějak asi nechtěla schánět, nebo něco takového. No, takže jsem to šil úplně obyčejnou režnou nití. Já doufám, že to bude aspoň chvíli držet zase. No. Potom potřebujete samozřejmě nějakou jako jehlu. Takže tady ten úplně obyčejný košíček s jehlama. Jo. Používám tady nějakou trošku větší. No a to je tak nějak jako plus minus všechno. Co se teda hodí, tak jsou tyhle ty klipsy na papír. Protože když potřebujete nějaké dva kousky, které nemáte ještě vůbec sešitý, tak se je tímhletím přicvaknete a oni se vám nějak extra nepohnou. Jo, takže je můžete přišít a pak už odděláte sponky a šijete dál. Jo. No a potom akorát na ty průchodky, tak prostě kleště na dírky, abyste si mohli udělat dírky. Když jsem ty kleště neměl, vzal jsem akuvrtačku, vrták, a jsem to vrtal,
taky to fungovalo. Případně tyhle ty nacvakání těch průchodek, ale to dostanete k těm průchodkám, tam potřebujete kladivo. No, co je pak ještě dobrý, tak mám tady takovou jako pracovní desku. Vidíte, jak je jako krásně rozpíchaná od toho šídla. Z druhé strany jsou důlky od toho, jak jsem vrtal ty dírky. A jak ty šipky, to si nevšimněte, to byla jen taková poznámka, z těchto desek jsem dělal podlahu, jo, tak to jsou nějaký zbytky. Tak tohle je fajn, abyste si tím šídlem nerozpíchali stůl, na kterým to děláte. Takže nějaká jako pracovní deska. Jo, a to je snad všechno jako nářadí, co jsem k tomu použil. Je to jako hrozná práce, protože prostě šídlem uděláte dírku, máte niť, dvě jehly, oba dva ty konce tím provlečete proti sobě, utáhnete, uděláte dírku, znova. A takhle jedete prostě. A to mě zabralo 2 dny, nebo 2 odpoledne, protože jsem to dělal po práci. I když možná ne, možná to byl 1 den o víkendu a 1 den po práci, že jako den a půl čistýho času. Máte z toho zničený ruce, protože ta nít jako trošku řeže. A pak teda jako, když se tohle uděláte nějakým způsobem jako dobře, hlavně to základní změření a to nařezání těch dílů, tak pak máte něco jako prostě boty, které se dají nosit, aniž by vám úplně jako zkazily nohy během 5 minut. Jo, na druhou stranu, ještě teď mě ty nohy bolí, protože jsem se fakt udělal malý. Nejdřív jsem měl velký, takže tam ty nohy plavaly, měl jsem z toho puchýře. No a potom... Děkuji mnohokrát, Tono. Děkuji dobrá mnohokrát. Nemám zaplítaj někde teda alerty, ale aspoň ten zvuk tam byl. Jo, takže ještě jednou děkuji za 4. měsíc v kuse subscribe. No. Ale co jsem chtěl říct, tak prostě tím, že jsem ty botaneři měl velký, tak jsem je upravil a pak mi byly malý. No. Tak naštěstí kůže má tu vlastnost, že se dokáže trošku roztáhnout. Takže potom po půl dni už buď mi teda zmizel cit v prstech, nebo si ty boty roztáhly na to, že už to až za stolik nebolelo. Jo, na druhou stranu v tu sobotu večer fakt ty nohy jako nic moc. Tak, ale konec k botám, pojďme na bracery, ať se trošku hneme. Protože já se jej zase zakecám a tohle. Co se týče bracerů, ty jste naprosto asi nejjednodušší část, když si budete chtít dělat nějaký kostým. Jo, tak udělat bracery je strašně jednoduchý. Jo, stačí vám v podstatě jenom kůže, když je teda chcete dělat kožený. Jo, můžete samozřejmě udělat třeba železný, plechový, jo, to už záleží na vás. Jo, nebo když nechcete dělat jako fakt z plechu, tak se dá použít pěna, kterou používají cosplayeři. Jo, ono je to v podstatě materiál, nejvíc bych to přirovnal se k nějaký jako takový ty pěnovější karimatce. Jo, z toho si pak nařežete, co potřebujete, nabarvíte to nějakýma akrylkama, máte třeba fialový bracery s růžovýma puntíkama. Jo, to už záleží potom na každým. Přemýšlím, jestli mám rozvazovat, ale spíš... No. Stejně asi to budu muset rozvázat, tak já jeden rozvážu, jeden nechám zatím zavázaný. Jo, není na tom nic složitýho. Když byste je chtěli vyrobit, v podstatě vám stačí 3 míry. Jo, samozřejmě potřebujete mít nějakou představu, jak ten bracer asi bude vypadat. Jo, ale potom vám stačí 3 míry. Potřebujete změřit vlastně šířku tady. Jo, takže změříte klasickým nějakým jako krejčovským metrem. Jo, když tady naměříte, já nevím, kolik tam může být. Změřím na tom braceru radši. Jo, nějakých třeba 21 cm. Tak klidně kousek uberte. Jo, nedělejte to zbytečně velký, protože pak dojdete k tomu, že tady se vám to bude překrývat, tady, jo, na tom zavazování. Jo, tady, na tom. Jo, je lepší, když se ho navleču, když, jo, já ho mám jako tak akorát, jo, to se mi to povedlo asi vyměřit dobře. Jo, ale lepší tam mít trošku mezeru, než aby tady to bylo moc volný, protože ono to pak sjíždí dolů a nepohnete pak zápěstím moc dobře. Nemluvím o tom, že tohle vám pom to zápěstí, ta hrana vám to zápěstí pom ještě odře. Což je to, proč to řeším. Jo. Potom potřebujete samozřejmě vědět, jak ten bracer chcete dlouhý. Jo. Můžete si ho udělat jenom takový nějaký krátký náramek. Jo. Můžete ho udělat, jak ho mám já. Jo, takhle skoro přes celé, no, přes celé, přes
o trochu víc než polovinu toho zápěstí. Jo, což v mém případě je to nějakých 18 cm, může být, no 20 spíš. Jo, to prostě jednoduše si změříte, odkud ten bracer chcete. Jo, že někde tady od čísla, ale ty čísla vidíte naopak, byly ty kameře, ale někde od čísla tady 9 až po těch, já nevím, 29, jo, tak znáte vzdálenost. Je dobré si tady udělat nějakou čárku, abyste věděli, protože další, co potřebujete změřit, je samozřejmě obvod tam, kde ten bracer končí. Takže máte 3 míry a podstatný je, že kdybyste to protáhli jako tady do nekonečna nebo nějaké jako velké vzdálenosti, tak se vám potká v jednom bodě a ten bracer, vlastně ten tvar bude takový jakože jehlan. Jo, takže ten bracer má, je to část komolého jehlanu. Pokud si vzpomínáte třeba na střední školu na geometrii, co to je jehlan a co znamená, když je komolí. Tak. Jo, takže potom vám vznikne něco jako tohodle tvaru. Tady si všimněte takový jako prohlubně takovýhle jako vykousnutí. Jo, je lepší. Jo, tohle je varianta špatná. Tady je to rovně a tady to bylo taky rovně. Jo, ale v podstatě vy si uděláte, tady naměříte tuhle hranu jako rovně. Je to to, co jste změřili, v podstatě na té užší části. Tady tu hranu, to je to, co jste změřili na té širší části. A délka je potom tady. Jo, když ji budete měřit tady, tak to budete mít o kousek kratší. Ale to jako, jo, počítejte, když to chcete mít fakt na milimetr přesně, tak to musíte hodně jako promyšlet a jak ta ruka má tvar a kde je širší a kde se, jo. Stejně tohle děláte na nějaký cosplay a nikdo vám nebude vytýkat, že to máte o půl centimetru kratší nebo delší. Jo, takže nemusíte řešit, jako jestli to měřit tady nebo tady, protože vám to udělá ve výsledku třeba centimetr a to už nikdo řešit nebude, že to máte o centimetr delší nebo kratší. Jo, takže naměříte tohle. Ale teď, co jsem udělal chybu, ty jsem to nechal rovný. Jo, protože vy, když to obvinete kolem té ruky, jo, aby to tady vlastně na tom spoji lícovalo, tak si všimněte, mikrofon na útěku. Ještě, že mám to nový rameno, protože. Jo, tak si všimněte, když se na to pojádáte z boku, tak je to takhle šikmý. Což vy nechcete, vy to chcete mít ideálně rovný. Jo, takže tím pádem byste jako správně si měli naměřit, jo, že tuhle lineu protáhnete daleko, a vznikne vám, jo, tady někde se ty liney setkají, teď hodně představivosti, budete mít bod a z toho bodu potom vedete kružnici jednu a druhou. Jo, teď to trošku přeháním, ale prostě uděláte dvě kružnice, že tady to nejsou rovné čáry, ale kružnice. A pak by vám to mělo udělat to, co chcete, že to nebude šikmý, ale že to bude plus minus jako rovný, jako není to úplně kolmý, jo? Tady jsem to zase trošku přehnal, protože jsem to nedělal takovým přesným měřením a výpočtem. Jo? Takže takhle si můžete velice jednoduše udělat takový jako pěkný kožený bracer, případně dva, když chcete na obě dvě ruce, nebo můžete třeba jen na jednu. Jo? Lučištníci to tak nosili na jedné ruce, aby si tětivou nemlátili do předloktí, aby to šlo do tohohle. Pak samozřejmě to zapínání byste měli třeba nahoře, jo, aby ta tětiva klouzala po tomhletom. No. Co se týče kůže, tu prostě budete muset někde koupit. Není to úplně levný, jako koupit si kůži. Tohle je nějaká hovězina, tloušťka, nevím. Jo, dá se to samozřejmě změřit. Jo, má to nějaký asi zhruba 4, možná 5 mm, což je už dost jako hrubá kůže. Ale to ničemu nevadí. Jo, prostě ten bracer, samozřejmě můžete ho udělat z jemnější kůže, jak třeba tohle ta černá kůže na ty boty. Jo, ale potom vám jako je to takový, z toho bych si udělal třeba náramek, až je nějaký pletený, aby vypadal pěkně. Jo, což dělá pletený náramek, asi by mě z toho, no. Asi bych to časem dal dohromady, ale jako nebudu to dělat jenom jako na ukázku. Jo, takže nějaká kůže prostě 4-5 mm klidně,
Jo, za mě značka ideál. Můžete použít třeba tu 5mm pěnu a díky tomu ty bracery budou vypadat v podstatě stejně, akorát jim ta pěna je prostě buď šedá, nebo černá, nebo bílá. Jo, takže hold to budete muset potom něčím prostě upravit ten povrch, protože pěna má pory, takže to musíte něčím, nějakým primerem, jo, což bývají různé jako speciální barvy, ty pory zatáhnout, udělat rovný povrch, pak to třeba ještě vybrousit. Jo. No jako s pěnou, mně se líbí s tou kůží, je to prostě přírodní materiál a hlavně ve středověku žádná pěna nebyla, no, takže asi jsem v tomhle, na druhou stranu ta pěna je samozřejmě mnohem levnější a mnohem líp se s ní dělá než s tou kůží. Ale asi jsem takový nějaký exot, no. Proto taky nevyhrávám ty velký cosplayerský soutěže, ale šmrdlám se tady s kusem kůže. Nicméně, co jsme chtěli, než jsem to zase zakecal, tak tady ta hrana, jako, za prvý, když to, tuhle kůži jsem řezal tím nožem, jo, když to uříznete, tak to nechá takový jako hnusný povrch, jo, takže je dobrý vzít něco na broušení, můžete vzít nějaký pilníček, nějaký kus šmirgl papíru, nebo něco takového. Já osobně si donesu. Používám tohleto. Jo, kdo někdy dělal sádrokarton, tak to zná, protože to je jenom brousítko na sádrokarton. Samotná tato jako část stojí možná 100 korun. A tady tyhle ty brusný mřížky se prodávají po 5, taky asi za 50 korun. Jo. Takže není to zase nějaká extra velká investice. Navíc já si s tím tady ten sádrokarton dělal. Takže jsem to tady měl, takže pro mě je to v podstatě jako nářadí zdarma. Jo, a ta kůže s tím jde jako taky brousit. Jo, no. No jediný co, tak teď budu tady bílej, protože je to celý zaprášený. Jo, takže co teď chci udělat, tak prostě srazit tuhle hranu. Trochu si zase posunu mikrofon. A budu to asi dělat na stole, byť. Dělat něco na novém stole, jako brousit, řezat, tohle, není to dobrý nápad, ten stůl si, ne možná hned, ale velice rychle zničíte. Jo, mám, kdybych tady ten stůl měl, na kterém jsem dělal předtím, tak byste vám mohl ukázat, jaký tam mám rýhy. Proto je prostě lepší si po to něco dát. Ale vždycky je problém co. Asi ne každý z vás má tu možnost zajít na chodbu a vzít si velký kus OSBčka. Na druhou stranu OSBčko je na tohle asi úplně ideální. Zvlášť v této velikosti, akorát zase tady mám málo místa. Užijem metodu zhrnovací a zhrnem to prostě na stranu. Ono trošku problém taky s tou prací, třeba takhle jako v pokoji u počítače. Což na druhou stranu mi to jako umožňuje to streamovat, ale tady s nějakou prací u počítače problém, protože cokoliv brousíte, tak to dělá prach. A máte pak bordel v pokoji. No a úplně jednoduše tu hranu se takhle přebrousíme. Trošku do kulata. Jo, vidíte, že ta kůže, když tady jo, dělám takový jako drobný škrábanc, no, asi na té kameře to není pořádně vidět. Ale ono to nevadí, ono to je vevnitř. Tak vezmeme i tady trošku to zaoblení. Jako zaoblíme zaoblení. No tohle kdybych dělal na tom stole, co mám pod tím, tak už ho mám škráblej. A nejde o to, jako že bych jako škráblej stůl, no, tak bože, no, tak jako vypadá to hnusně. Ale je to škoda, protože sice je to stůl z IKEA, ta deska stojí možná 800, což není zase jako, jo, škrábnout si stůl z nějakého masivu, který stojí několik tisíc, by bylo rozhodně větší škoda. Ale proč to dělat, když člověk nemusí? Když stačí fakt jenom
trošku nad tím přemýšlet. Aby člověka napadlo, že si pod to fakt něco musí dát. Jinak potom ano, samozřejmě pak takhle vypadá vaše tričko. Jo, totálně zaprasený. Ale tak to máte asi se vším, jakmile něco brousíte. Hlavně, on jeden ten bracer je, bych řekl, o kousek větší než ten druhej. Proto potom taky víc jako padá. A proto jako levou, pravou ruku mám doškrábanou víc než tu levou, ta levá skoro nic. A právě jako taky, jako že žádný velký poškození. Není, tady bych potřeboval nějakého kameramana, co by mě furt šteloval kameru podle toho, co kde dělám. Ale není absolutně žádný problém si s tím prostě pohrát, jo, času. Pokud teda už děláte to jak já, jako pokonu, že už jako děláte kostým na další a máte ještě hromadu času, tak si s tím můžete vyhrát. Hra, pokud máte den na to, abyste udělali 20 věcí, tak většinou už jako nějaké hraní si jde stranou a pak nastupuje u věci, jako je exolepa, tavná pistole a víra v nějakého cosplayerského boha, aby se vám ten kostým nerozpadl, zvláště když jdete do nějaký soutěže. Což vzhledem k tomu, že jako já mám asi prostě nějaký divný přístup k tomu cosplayu, jako já to tak nějak vím. Protože já se to snažím ty věci dělat tak, aby vypadaly aspoň trošku dobře. To je, myslím, jako, že o to se snaží všichni. Ale zároveň, aby něco vydrželi, jo. Proto třeba bracery dělám z kůže a ne z pěny. Navíc s pěnou jsem nikdy nedělal, že pro mě by to bylo ještě horší, že bych se s tím musel naučit. Jo, ale spousta, ale o to je to dražší, protože prostě tolik kůže plácnu 10x dražší než tolik pěny. Jo, takže potom samozřejmě, když děláte cosplay na to, abyste s ním vyhráli, nebo abyste to měli na jeden kon a vyhráli s ním jednu soutěž, tak do toho nechcete narvat do toho cosplaye 50 tisíc. Jo, protože jedna věc je udělat cosplay jako pěkně. Jako třeba kroužkovka, co jsem si dělal, kterou jsem tady kdysi streamoval Medieval, tak ta je prostě z drátu, strávil jsem nad tím plácnu půl roku práce. Ale vím, že něco málo vydrží, byť už jsem ji taky opravoval po Anime Festu, už taky nějaký kroužky odporoučili. Jo, ale byla drahá, bylo to hromada práce. Když bych vzal svetr a nastříkal stříbrnou barvou, tak na 5 metrů člověk nepozná rozdíl, což stejně ti diváci se na vás nekoukají zblízka, jo, jako a i kdyby, jo, tak jim to celkem jedno, hlavně, že to nějak vypadá. Ale prostě není to kroužkovka, no, navíc, když děláte potom nějaký ohromný armor, jo, což jako někteří, když povídám, tak to zase můžu dát na obličej, což někteří cosplayeři prostě dělají úžasný armory, jako něco takového bych chtěl někdy taky dokázat. Jo, jenom prostě s tím mým ten armor bude železnej, bude vážit 40 kg a bude stát 50 tisíc. Ale říkám, něco takového bych chtěl taky jako dokázat, protože je to úžasná práce, zvlášť jak oni dokážou ty materiály zkombinovat, že je to lehký, je to levný relativně, jo, samozřejmě každá sranda něco stojí a vypadá to úžasně. Jo, já třeba, co teda jako spoustě lidí to asi nevadí, nebo prostě ty kostýmy mají rádi. Tak jsou takový ty... Tady jsou ty špagátky, já se pověsím tady na mikrofon. Jsou takový ty armory, kdy prostě jo, vidíte prostě, já nevím, toho
Utera Lightbringera, nebo krále Vryna, nebo tyhle ty fakt super postavy, nebo nějakýho, já nevím, mariňáka ze Starcraftu, nebo z Warhammeru 40 000, jo. Ale historicky plátová zbroj nebyla takhle tlustá, jo. Prostě kdyby na té rytíře jsem měl tolik železa, tak se s tom za boha nepohne, protože ta zbroj vyvážela tak jako 2 tuny, jo. Takže reálně ty zbroje měly fakt milimetr, 2, jo, co jsem teda dohledal v nějakých asi historických zdrojích. Jo, takže potom, když používáte centimetrovou pěnu na zbroj, jako vypadá to úžasně. Ale mě štve, že to prostě není jako historicky přesný. Na druhou stranu, když byste to udělali z 2 mm pěny, tak vám každý takhle ruje, takhle do toho žďubne prstem a máte v tom díru, což taky nechcete. Jo, takže to jsou jako moje nějaké osobní názory, samozřejmě to, co ti lidi na těch soutěžích předvádějí i mimo soutěž, jako, tak je úžasná práce. Jo, někdy bych chtěl taky být takhle skvělý a úžasný a obdivovaný a hlavně umět něco takového vyrobit, protože to mě na tom baví, na tom cosplay. Ne to, jako chodit v tom a říkat, tak teď jsem tady udělal skvělý cosplay, všichni si mě foťte, teď jsem ta celebrita, jo, pojďte se mnou, jo, holky, dávejte mi podprsenky, kalhotky, já nevím, co ještě. To mě na tom až za stolik nebaví, mě na tom baví fakt tady sedět a říct si, hele, chci vyrobit, já nevím, bracery, chci vyrobit boty, chci vyrobit válečnou sekeru, což je teď plán do budoucna. Jo, a přemýšlel nad tím, jak to vyrobit, aby to vypadalo sakra dobře. Což, nevím, jestli jsem to říkal na streamu, tak mám už asi měsíc objednanou 3D tiskárnu. Takže zrovna ta sekera, tu chci vytisknout. To byl asi jeden z mých prvních projektů, když nepočítám tisknutí nějakých figurek do dračáku, no, do D&Dčka. Tak tohle. A nevím, jestli to streamovat třeba, jo, protože jedna věc je ten samotný tisk, který je celkem jakože v podstatě nudný, jako OK, nějaká tiskárna tam tlačí nějaký plast, vy můžete sledovat, jak to vzniká, jo, jak se pomalu rodí po těch vrstvách, jo, což vím, že třeba Krafák tohle dělal, že prostě pustil, dobře, zase ta kamera. Kdo se hlásí, že bude můj kameraman a bude tady se mnou streamovat tyhle ty věci? Jo, že vlastně pustil tiskárnu, dal na to, jo, tak to jsem rád, že Kate šíří tuhle informaci. Pustím na to v podstatě, pustil na to v podstatě kameru a třeba 2 dny streamoval, jak něco tiskne, něco velký, většího, že on to není úplně rychlý. Jo. Na druhou stranu, co je podle mě mnohem jako zajímavější, je ta samotná příprava toho modelu, protože jedna věc je, že přece lidi na internetu jsou celkem jako sdílní. Takže máte, já nevím, třeba Thingiverse, kde je hromada modelů, které si prostě stáhnete a vytisknete. No, a budete věřit, že jsou už připravený dobře a opravdu to bude vypadat tak, jak na tom obrázku. Pokud teda nepokazíte něco v nastavení tiskárny, protože to je taková alchymie. Správně nastavit pro ten, který plast, jak se má tisknout. Ale jsem v tomhle zatím jenom... zatím jsem v tomhle jenom jako hodně teoretik, jo? Takže nějaké praktické zkušenosti budou, až mi ta tiskárna dojde. Což by snad mohlo být už za 14 dní. No, přece jenom peníze už dostali. Akorát... prostě průša, protože jsem zainvestoval do české firmy, do české značky Prusa Research, tak prostě nestíhá ty nové tiskárny vyrábět. No. Což je dobrý inception, protože on ty nové tiskárny tiskne na těch starých tiskárnách. Teda krom nějaký elektronika těchto věcí, ale ty částky, co jdou tisknout, tak prostě tiskne. A co se týče unboxingu, tak samozřejmě, pokud byste měli zájem, tak můžeme udělat unboxing. A ono by to bylo ještě vtipnější o tom, protože jsem si neobjednal už hotovou jako tiskárnu, že ji vytáhnete z krabice a v podstatě zapojíte do elektriky a tisknete. Ale objednal jsem si kit, takže si ji budu muset ještě sestavit, jo, což možná by mohlo být taky zajímavý. Já vím, že třeba právě Germy tohle streamovala. No, Germia, tak, abych nezdrobňoval její přezdívku.
Přece je tady nějaká elementárně malá šance, že by třeba tohle video mohla někdy vidět a tak by na mě třeba byla naštvaná, že jí říkám takhle familiérně. Na druhou stranu jsem jí teď na Anime Festu potkal. Ne teda jako osobně, že bych si s ní vykládal nějak jako face to face, ale právě měl tam tu přednášku o těch mečích. A zároveň v rámci té přednášky, krom toho, že tam rozdávali nějakou jako pěnu tím, že ji házeli do davu, což se mi nepodařilo, protože ten její pomocník to házel mimo mě, velmi zákeřně, tak tam vlastně byly v rámci Anime Festu, vždycky jsou nějaké frakce a sbíráte pro ty frakce body. Tak zaprvé tam byly otázky právě za tyhle ty jako frakční body a za druhý tam byly otázky za samolepky, právě takýma jako chibi verzema germíných cosplayů, nějak tak se asi dá říct. No a zrovna na tuhle otázku se mi podařilo jako zaprvé rychle zvednout ruku a i správně odpovědět, takže teď jsem vlastně ozdobil svůj počítač, já když vám to ukážu. Tak tady vidíte samolepku Dragon Scuddy, což byl právě cosplay, se kterým letos vyhrála soutěž v cosplay společně s Catherine a Alim, kdy Catherine byla Belladonna, myslím, a Ali byl Hades, všechny tři jsou to postavy z Smiteu, jestli se nepletu. Případně někdo, kdo to hraje, nebo hrál aspoň chvíli, tak mě opravte. Asi říkám kraviny. Nebo někdo, kdo to sledoval, tyhle cosplaye. Tak jsem prostě vyhrál a dokonce mi to tuhle nálepku přinesla sama Germy, takže mám z toho aspoň pěkný zážitek, protože strašně obdivuju to, co ona dělá a jak to dělá a jak super to vypadá. No a samozřejmě za kameramana prostě to je prostě fanouškovský servis, to jako může ten, kdo by toho kameramana dělal, tak by to dělal samozřejmě zadarmo, ale byl by strašně já bych byl poctěný, že by to někdo dělal, a za druhý samozřejmě by to byl můj fanoušek, takže by byl strašně rád, že se mnou může spolupracovat. Ne, dělám si srandu v tomhletom, ale no, nemám ambice být nějaký jako fakt velký influencer, velký streamer, velký nějaký youtuber, to jsem asi nikdy ani neměl. Prostě dělám to, co mě baví. A díky tomu jakákoliv jako vaše podpora, ať už je to jako Tono, který mě tady subscribuje 4 měsíce, což je úplně úžasný, jo, nebo jakýkoliv follow, jakýkoliv like, jakýkoliv komentář, jo, že prostě někdo napíše, hele, hraješ Might and Magic, je to super, tak to jsou ty důvody, proč to dělám. Ne proto, abych vám říkal, no, pošlete mi donate a dejte mi subscribe a já vám pak natočím video, jak něco, jo, to mě fakt nebaví. Jo. Tak, dobrý, jsem tady strašně zasviněnej. Ale můžu si už tohle odníst. No, ono, jak jste mohli vidět, když to zabíralo tady jako moje stehna, tak tohle jsou pracovní tepláky, jako mám na nich už několik vrstev různých jako lepidel a těchto věcí. A jinak na druhou stranu zase nechci, aby to znělo jako, že jsem proti tomu, aby lidi jako streameři, youtubeři, já nevím, různí prostě tihleti jako lidi, co tak jako se pohybují po internetu, či i jinak, tak aby, jako, že je špatný, že berou donaty, že berou subscriby. Je to samozřejmě super, když člověk dělá to, co ho baví, a lidi to ocení tím, že mu třeba pošlou i ty peníze. Jo, zase jako neříkám, že to je nějaký zlo, že by všichni to naraz měli dělat jenom z dobrého srdce a když jim někdo pošle peníze, by je poslali zpátky. To zase jako ne, prostě. Přece jenom
Chtěl bych říct, že většina lidí tady, co sleduje youtubery a streamery, jsou dospělí, ale to asi budu daleko od pravdy. No, nebude jich jako zase nějaká asi extra menšina, ale určitě se tam najde i spousta lidí, kteří mají míň jak 18. Ale věřím, že každý člověk asi má dost rozumu na to, aby se svobodně rozhodl, jestli někomu peníze chce nebo nechce poslat. A hlavně proč mu je chce poslat, jestli za to, že u někoho tráví v podstatě veškerý jako svůj volný čas a kouká na jeho videa, na ten obsah, co někteří lidi jsou schopni tvořit prostě hodiny a hodiny každý den. Jo, tak pak si řekne, hele, tak jsem u tohle člověka strávil 60 hodin, 40 hodin za měsíc. Když bych šel do kina, tak za 2 hodiny dám 200, tak mu pošlo svým 50 korun, ať si za to může koupit kafe, nebo číza u Mekáče, nebo cokoliv. Teda žádná reklama Mekáče, jo, jenom tak, že mě to napadlo. No, takže to je podle mě fajn. No a vzhledem tomu, že začínám mít žízeň, tak si zajdu pro pití a vyzkoušíme ty bracery, jestli to zbroušení pomohlo. Tak, fajn. Mám pití, ono se tady za chvíli vyšumí. Tak, tady někde. Tady mám ty provázky. Takže tam zase namotám zpátky. Na těch bracerech je nejhorší, že prostě se musí zavázat. A samozřejmě jdou udělat na gumičku nebo na nějaký, že uděláte 2 půlky a budete to na sebe lepit suchým zipem, jo. Jsou to možnosti taky, ale prostě já je mám zavazovací. A ono zavazovat jednou rukou něco, co máte na druhý ruce, obzvlášť třeba levou na pravý, a když máte udělat mašličku, tak to není úplně super. O to se hodí, když máte kamarády. A když ten kostým navlíkáte, tak že vám ti kamarádi s tím třeba občas i pomůžou. No, to je samozřejmě velké plus. Naštěstí, když jsem se do tohohle šněroval na Anime Festu, tak jsem tam ty kamarády měl. A hlavně to jsou jako kamarádi, ale je to prostě kolega, kamarád z jeho přítelkyní. Měli úplně úžasný cosplay z Zaklínače, kdy kámoš byl za Geralta, jeho přítelkyně, nevím úplně, co to bylo za postavu, jako mělo to jako rudý vlasy, takže člověk by řekl Triss, ale Triss myslím, že nenosí štít a meč. Jo, na druhou stranu já jsem na Zaklínače jako velký analfabet, takže mě neberte úplně za slovo. Nazdar, lišáčku. Jo, možná bych vám mohl zase ukázat nějakou asi fotku. Můžete posoudit. No a největší ale sranda na tom byla, že vlastně přišel takhle v pátek, což je den před Anime Festem. No v podstatě ten den, kdy Anime Fest jakože začínal, že je vždycky od pátku do neděle. Hlavní den je vždycky teda jako sobota, ale no a přišel takhle do práce a říká, hele, mám takový problém. Máme skvělej cosplay ze Zaklínače, ale kámoš, který tam má jako postavu leše. Já přesně nevím, jak se ho vyslovuje, prostě takový stromo, jeleno, lesní duch, zabiják, něco takovýho. Tak má angínu. A nemůže s náma na Anime Fest. Nechceš ten jeho cosplay půjčit? Že bychom udělali jako skupinku takhle ve třech a je to dobrý kostým, jo, seš tak zhruba velký jako on, tak se do toho vlezeš. A bude se s tou fotit spousta lidí a bude to super, no, tak jsem na to kývnul. A v podstatě vám můžu teda zase nazdílet asi tady někde nějaký ten screen, pokud najdu nějakou fotku. A vina, tady mám zrovna. Tak když pustím záznam obrazovky, tak tady vidíte, tohle ta jeho přítelkyně, já teda přesto nebudu moc přijíždět myší, abych tady neprozrazoval nějaký osobní údaje. No a tohle ten skvělej kostým toho lešíka, no. Bylo to dobrý, protože mě celou dobu takhle tahali na řetězu, protože ono, jak můžete vidět, sice tady jsou jako nějaký díry, ale moc dobře se z toho nevidělo,
Jo, takže takový věci, jakože před sebe ještě dobrý, pod sebe už skoro vůbec. Jo, další co, tak v podstatě to, tohle stálo celý na železný přilbě. Je tady jde vidět kousek batvatu, což je taková ta vycpávka, co se nosí třeba historičtí šermíři. Jo, nebo jestli jste hráli Kingdom Come, tak to názvosloví víte. No a na tom byla celá ta v podstatě zase celá ta lepka, která zase byla na nějakým jako plechovým základu, že on to bylo strašně těžký. A pokud člověk měl rovně hlavu, tak to bylo vyvážený s těma parohama, takže to bylo v pohodě. Oni, když se trošku sklopili hlavu, tak se to začalo převažovat dopředu, že mě se to neskutečně bolilo za krkem. Jediný, co jsme tady nějak jako podcenili, tady vidíte, že mi leze černý tričko. Kdyby řekli, ať si vezmu nějaký jako tričko aspoň s dlouhým rukávem, tak mě nepůjdou vidět ruce, což bylo zase plus. Jo, tady vidíte, že mi tady leze trošku ruka. Jo, ale jinak jako super, super cosplay. Tak já to, asi jsem to měl nejdřív takhle vypnout, než vám tady ukazovat můj YouTube. Ano, Triss je čarodějka, to vím, no, ale právě nevím, jestli tohle jako měla být Triss, nebo nějaká jiná postava ze Zaklínače, protože fakt se v tom Zaklínači až zas tolik nevyznám. Měl jsem se teda asi jako Peti zeptat, co je to zač, ale se nechám poučit zítra v práci. Tak, budem pokračovat ve šněrování a asi zase takhle. Tak, mikrofon zase někam doháje. Jo, v podstatě tady to šněrování je trošku jiný než na těch botách. Tady je to vždycky do kříže. Ale tím, jak ta šňůrka se třepí, tak se blbě cpe do těch otvorů. Na to vezmu třeba to šídlo, ono to je jedno. Prostě něco, čím tam dokážu nacpat. Tak, jo, vždycky je to jako do kříže. A pak je to tady vlastně jenom takhle spodem. A pak zase do kříže a takhle dokola. Je potřeba to teda mít spočítaný, že když budete mít lichý počet dírek, jo, já jich tam mám 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Když máte sudý, tak to se dá zavázat pěkně. Když máte lichý, tak vám to nevyjde. Ale když byste to plánovali, udělali dírky a pak začali řešit, jak to zavázat, tak se dá samozřejmě vymyslet i nějaký jiný vázání, není nutný to vázat přesně tak jako já. Není to dogma, je to jenom proto, že mně se to tak jako víceméně líbí. Samozřejmě stylovější by ještě bylo to vázat kůží, než tady nějakým jako bavlněným provázkem. Ono samozřejmě musí taky vycházet z toho, že je historicky bavlna v Evropě nebyla až do objevení Ameriky. Myslím, já zase nekecám, jo, ale myslím si, že ne. Stejně tak jako brambory, rajčata, kukuřice a další takovéhle věci, takže prostě Karel IV. Si prostě na večeři nemohl dát jelení steak s bramborama, protože prostě brambory nebyly. Jelení, ano. Tak si hold dal prostě jenom jelení steak sám o sobě. Tak, do toho strčím ruku. Utáhnu. No, tady jde vidět, že ještě bych to mohl mít o kousek menší, ten bracer. Ono asi by nebyl problém to tady trošku seříznout. Jo, tady je to dost ještě volný. Kdežto tady je to zase, tady už vidíte, že tady to tvoří tu mezeru, ale to nevadí. To bude vypadat vždycky dobře. Ne, špatně. Tady musíme. Tudma. Tak. Jo, furt. To prostě postupně dotahovat. Asi jako když si zavazujete boty. Asi tady nikoho nemusím učit, jak se zavazují boty. Ale že by někdo celý život nosil jenom na suchý zip.
A teď tady právě přichází to, že tady je potřeba udělat nějaká jako mašlička. Což dělat to jednou rukou není nic moc. Jo. Tady je to dobrý. Jo. Tady prostě aktuálně můžu ohýbat krásně zápěstí, nic nikde jako neřeže. Jo, takže to je spokojný. Problém je, že když bych to teď zavázal, jo, chvíli v tom pohybu, tak to udělá tohle. Jo, asi jde to dolů, bude to volný. Jo, a bude se mi v tomto zápěstí prostě jako už tu ruku nevohnu tolik. Asi nějakého dobrýho úhlu. Jo, takže opak na té ruce bude trošku asi jezdit, ale na druhou stranu tím jsem to zbrousil, tak už to není ostrý a už to neřeže do té ruky. Takže to nebudu muset počívat, což jsem rád, protože to by byla pakárna. Dobře. Jeden jsme oskoušeli. Tak teda navážem ještě ten druhej. No jinak úplný základ to je toho jako zavazování, že jdete nejdřív jako vždycky tento první jde zevnitř. Tak kolik máme hodin? 7. Že bychom si ještě něco potom zahráli, protože tímhle jako končí moje asi kraftící okénko. Leda, že byste chtěli, ještě se můžu pochlubit pláštěm, co jsem si udělal. Nemyslím teď ten červený na Felixe, ale novej zelený. Který byl teda ještě dražší než ten na Felixe. Ale na druhou stranu jsem na to sehnal úžasnou vlnu. V gramáži asi 680 gramů na metr čtvereční. Takže je poměrně dost. No dost. Je to prostě tahleta vlna. Ona jako není, že by byla jak extra jako tlustá. Že by měla jako 5 mm, 10. Jo, ale je dost pevná a hlavně ten pláž bude příjemně teplej. Což při počasí, jaké bylo o víkendu, to nechcete mít na sobě. Na druhou stranu, při počasí, které může být třeba někde jako na podzim nebo brzko na jaře, když myslím, že na jaře žádný kony nejsou, ale na podzim jsou. Takže to je potom cosplay, který chcete mít, když je venku hnusně, zima, sichravo a tohle. Jo, nechcete mít prostě něco lehkýho, z čeho vám leze, já nevím, břicho, zadek, pokud jste holka, tak prsa třeba. Jo. Což i takový, samozřejmě cosplay jsou, přeci jenom spousta herních postav je na tohle jako nějakým způsobem spoléhá. Jo. Třeba asi typický příklad za všechny je taková Lara Croft. Jo. Teda ta původní, ta rebootovaná moc prsa nemá. Jo. Nebo nějaký extra velký oproti těm právě původním. Jo, takže když chcete cosplayovat, když jste holka, máte ne úplně zanedbatelný prsa, tak většinou ten kostým může být hodně odhalený. Ale nesmí být zas moc. Což bych mohl tady zmínit jednu historku úplně ze začátku Anime Festu, ale myslím tím jako ročník, který byl možná tak před 12 lety, jo, nebo nějak tak. Ale ta historka se oficiálně nikdy nestala, takže ji asi říct nemůžu. Ledaž byste hodně, hodně prosili. Tady zase šmrdlím na klíně, což není nic asi moc edukativního, ono, na druhou stranu to je furt to dokola. Tak dobře, když teda Barča prosí, tak byl to podstatě můj první anime fest, jo? To byla doba, kdy jsem chodil na střední, prostě kluci ze třídy, prostě hele, tady existuje něco jako anime, je to úplně super, jo, koukni se na to, no tak prostě jsem dostal. V té době, myslím, už asi byly DVDčka. Jo, tak ne na CDčku, ale na DVDčku. Někde postahovaný Full Metal Panic, který mimo jiné teď
to mi teda říkal Maeve, nebo že asi po právě asi 13, 14, 15 letech udělali další sérii. Jo, tak tohle bylo moje v podstatě jako první anime, co jsem kdy viděl. A ono je to dobrý anime, je to prostě, jsou tam mechové, je tam takový jakože voják, který musí hrát, že je středoškolák, chránit jednu holku a tak. A je to takový vtipný a bojuje se tam a vůbec jako dobrý anime. No a potom jako byly další anime, Helsing a tak dál. Ale podstatný bylo, že jednou dne prostě přišel kámoš, říká, hele, v Brně je festival, bude jako anime fest a bude to super, tak tam můžeme jet a tohle, ne. Říkám, tak jo, tak tam pojedem. No, tak jsme se prostě takhle ve dvou prostě zbalili a jeli jsme na anime fest. V té době to bylo ještě v kině Skala, nebo teda Prdlajs, v kině Art dokonce, což je poměrně jako malé brněnské kino. Potom se to přestěhovalo do Skaly a posléze až teda na výstaviště, kde to je dneska. Mimo jiné tenhle rok to bylo 15 let od prvního ročníku. No a tak jsme tam dojeli, teď tam prostě samozřejmě spousta jako různých divných individuí, asi jak na každý takovýhle akci. No a probíhala cosplay soutěž. Jako teď tou rukou v tom šmrdlím, jako kdyby byl postižený. Ale podle mě taky dobrý, to zabroušení prostě pomohlo. Takže rada pro vás, když byste chtěli něco vyrábět, takhle jako z kůže, zabrušte si hrany tam, kde hrozí, že by vás to mohlo doškrábat. Jo, takže třeba dělat si, já nevím, takhle kožený nějaký suspenzor, tak tam bych obrousil hrany úplně všechny a hodně. Jinak by to mohlo mít nepříjemné následky. Tak, to, že už jsme tady dokraftili. Tak já to nám na sebe dopovím historku. No, a tak jako dojeli jsme na ten anime fest, jo. Já ještě jako doteď nejsem nějaký jako extra společenský člověk. Jo, tehdy to bylo možná ještě horší, prostě jsem takový jako strašný stydlín, se dá říct. To, že tady jako streamuju a bavím se tady s váma, to je v pohodě, protože není to face to face a vždycky, když bude moc jako špatně, tak tady kliknu na zastavit vysílání a je to v pohodě. Jo, ale jako bavit se, hlavně jako oslovovat prostě cizí lidi, nebo cizí, jako lidi, které znáte třeba jenom z internetu, tak s tím mám prostě problémy doteď. Jo, tak jako jsem sám s nikým moc nebavil a tohle, jak jsem seděl v tom kině, koukal se na nějaký jako ty anime, co tam promítali, pak byla nějaká ta cosplay soutěž, a tak prostě přišel někdo v kostýmu, všichni jako super. No a takhle přišla taková jako holka, měla svoje úplně normální oblečení. A ten moderátor se jí teda ptá, jako co má teda za kostým, že prostě jako vypadá takhle ona. No já jdu za Hentai-chan. Ale musím se ještě připravit. A na chvíli zmizela a došla jako bez toho oblečení. Jako úplně. Až mi z toho spadlo šídlo. Došla jako úplně bez oblečení, jo. Což jako, jo, přiznejme si, jako koukat na nahou ženskou, jako není to úplně jako marný, jo, ale jako v té době prostě toho puberťáka, jako byl jsem tak jako mírně zděšený, organizátoři z toho byli ještě víc zděšení, no tak ji tak nějak jako vyprovodili ven, nechali ji teda ještě oblíknout, vyprovodili ji ven, no od té doby na Anime Festu přibylo pravidlo, že prostě když už kostým, tak musí jako zakrývat aspoň jako ty určité partie. Jo, podle organizátorů Anime Festu se tohle nikdy nestalo oficiálně. Jo, samozřejmě tím, že jsem u toho byl, tak právě, jo. A největší ale sranda, co potom byla, vlastně ten kámoš, se kterým jsem jel na ten Anime Fest a potom jsem počítal, tam s ním budu a budu tam prostě jako v té dvojici, protože když jsem s někým, tak mi nevadí se třeba bavit i s ostatníma lidma, ale jako sám fakt ne. Tak to byla nějaká jeho kámoška a on s ní během asi půl hodiny odjel do Prahy. Znám, zůstal sám. Říkám, hele, tak jako sám tady fakt nebudu, to se tady, já nevím, bojím nebo něco tak. A naštěstí teta bydlí poblíž Brna, tak jsem se prostě sedl autobus, dojel za tetou a celý víkend jsem strávil nakonec u tety. Jo. Ale to byl můj první anime fest. Jo. Od té doby jsem kony moc moc mě to nelákalo, protože jsem se asi jako tak nějak podvědomě bál, že bych se tam stalo něco podobného. Že tam jsou fakt jako divní lidi.
No a potom, až když jsem jako v Brně už studoval vejšku, tak jsem tady zase, kámoš je zase ze střední, tak ten, začali jsme chodit nějak do čajovny a kámošili jsme se s majitelem té čajovny a on byl taky jako velký prostě, ne otaku, protože on nebyl jako přes anime, ale v podstatě přes fantasy a sci-fi, takže nějaký jako tenhle ten jako, vypadl ten správný termín. Ale prostě fanda těchto věcí. Tak jsem potom jel na Escon, což byl jako vložně založený hlavně na sci-fi, protože Escon bylo jako 3S, Star Wars, Star Trek, Stargate. No a potom jsme byli na festivalu fantasy a na Adweeku a strašně se nám vždycky s ním chlastalo. A teď v podstatě už poslední snad 4 roky, nebo kolik to je, tak jsem každý rok určitě na Anime Festu, a protože mě ta akce prostě baví, protože je super. A hlavně od všech těch Anime Festů vždycky jsem si říkal, ty kostýmy jsou super, někdy bych si chtěl nějaký takový kostým udělat. A pořádný jakože fantasy kostým jsem si udělal vlastně až teď, když je mi 30. Jo, takže po nějakých fakt asi nějakých, já nevím, snad 13 let po prvním konu jsem konečně udělal jako kostým, na kterém jsem fakt jako pracoval sám. Protože i předtím jsem měl kostýmy, jo, ale to bylo takový to, že prostě hodně dlouhou dobu jsem hrál Airsoft. Tak člověk prostě hrábl do skříně, nechal si teda před konem od kámoše vyšít nášivky Helsing. Jo, a hrábl jsem do skříně a vzal prostě normálně zelený hadry, vzal si do ruky kvér, plácil si na červený baret nášivku Helsing a prostě jsem voják v Helsingu a mám cosplay, jo. Ale reálně ta jako vlastní invence, nějaké vlastní práce na tom nebyla skoro žádná. Jo, stejně tak tenhle rok, jako ano, byl jsem v té večerské skupince, v té zaklínačské. Taky na tom kostýmu jsem v podstatě fungoval jenom jako servopohon, co ho poháněl. Ale reálně zase... No, prostě reálně ten cosplay zase dělal někdo jiný a počítám, že v tomhle cosplay budu mít prostě hromadu fotek, aniž by bylo poznat, že jsem to já. Což asi není to, co chcete od cosplaye. Chcete prostě, aby ho aspoň někdo poznal. Nebo že prostě... Když jsem chodil v tom Felixovi, kterýho jsem tady ukazoval, ten týpek s tím červeným pláštěm, by vám mohl ukázat i předlohu. Jo, že vlastně mojí předlohou byla... Zobrazit obrázek, jo. Byla tato figurka, protože je to hrdina vlastně ze světa Warhammeru. Hodně dlouhá knižní série, Gotrek a Felix, tak vychází vlastně, je to knižní série. Když se takhle natáhnu. Tak tohle je aktuálně poslední knížka. Já vím, že to vidíte zrcadlově, jo, ale jmenuje se to Město zatracených. Je to 14. kniha z té série. Já myslím, že ve Warhammeru, ani ve Warhammeru 40 000 není série, která by byla delší. A počítal jsem, že teda jako spousta lidí bude znát tu postavu a pozná ji podle toho popisu, prostě červený plášť, blonďák, meč, kroužkovka. Jo, no našel se jeden člověk, co jako, jsme se tak nějak míjeli, jo, on jako, počkej, ty jsi Felix Jäger. Říkám, jo, jsem, super, jo, ale to mě stačí, že mě jeden člověk poznal a já jsem byl spokojený, jo, v tu chvíli prostě o srdíčko a to ego nabůstěné a byl jsem rád, že aspoň teda jeden člověk a ono stejně, tím jak mě dřeli ty bracery, tím, že ta kroužkovka není úplně lehká, bolí mě ramena ještě z toho předchozího cosplaye. No, ta paruka taky, to je pakána, furt to leze do pusy a do očí a tak. Tak jsem potom zhodil paruku, chodil jsem tam v brýlích zase prostě, jako Felix brýle nenosí. Jo, správně by to mělo být takhle. Jenže zase bez brýlí já nic nevidím. A čočky si kvůli tomu pořizovat se mi je nechtělo. Možná příště. Jo, nějaký dioptrický bych na to něco viděl. Jo, takže jsem tam chodil v brýlích, chodil jsem bez těch bracerů, pak jsem sunul i kroužkovku. Meč se mi taky furt tahat nechtělo, v plášti mě bylo vedro, protože jsem vlna je vlna.
Ale jsem tak jako různě modifikoval. To šídlo radši odložím. Než se tady s ním ještě bodnu do někam. Jsem tak jako různě modifikoval, až prostě stejně v tom nebyla ta postava poznat. Jo, nohy mě bolily z bod. Příště bude třeba líp na nějakým dalším konu. No. Máme hodinu a půl streamu. Co myslíte? Stačilo vám takovýhle jako povídání, velmi jako improvizovaný, s trochou kraftění, víš, jako dodělávání drobností, s tím, že bychom zítra hráli Might and Magic. Nebo chcete ještě chvíli dneska něco, abych si ještě zahrál, protože reálně co, no tak tady budu sedět a čučet do počítače, možná na YouTube na něco. Ještě já jsem vám chtěl ukázat ten plášť. Já ho ještě donesu. Mezi tím se můžete vyjádřit, jestli teda ještě chvíli streamovat, nebo jestli už to dneska zapíchnu a budem pokračovat zítra s hraním. Tak, ve finále jsem vzal ty pláště oba. Tady tohle červený, to je právě plášť na Felixe. Tady co, tak jsem vyráběl tuhle sponu. Jo, je to normálně měděná tyčka z Hornbachu. Vohlá o nějakou plastovou trubku. Snažil jsem se ho tady jako tady spájet dohromady, ale moc se mi to nepovedlo. Takže je to takový jakože hodně volný. Na druhou stranu to má nějaký přesah, takže tam člověk aspoň trošku nacvakne, jak to drží. Hlavně co, tak je to prostě, vidíte, jak je to tam prostě přišitý tou červenou nití. Jo, že by se nestalo, že by to upadlo úplně. Já to budu muset, tohle si asi vytisknu znova na té 3D tiskárně z nějakého prostě rozumného plastu. A udělám to aspoň kulatý, protože ono je to šišatý, to jde vidět. Jo, potom na druhé straně je jenom takhle jako tyčka. Kdy se to takhle jednoduše provleče, akorát jedna strana je delší než druhá, takže potřeba to mít správně. Jo, a ono to pom takhle ten plášť jako celkem dobře drží. Jo, pak samozřejmě si to hodíte přes hlavu. Trošku místa. Jo, a máte prostě červený plášť. Ono je to v podstatě půlkruh. Tady potom vystříhla díra na hlavu a tady jsem došil takovýhle trouhelníky, aby se to překrývalo a právě aby se ho dalo zapnout. Jo. Potom je ještě druhý způsob zapínání, který mám na druhém plášti. Tady tenhle ten zelený. S tím jsem si vyhrál trošku víc. A zeleninu zase navleču. Povím to, až si sednu. Ti, co mě případně stalkují na Facebooku, protože jsem tam úplně se stejným jménem, jako mám na YouTube, takže jako najít mě na Facebooku není těžký. Tak tohle mám jako profilovku, jak to mám, akorát potínám černý tričko, ale tu bílou košili, co mám koupenou. A tohle má právě i kapuci. Jo, ono ušít kapuci není vůbec nic složitýho, jsou to dva čtverce, jenom správně sešitý a přišitý na ten plášť. Samozřejmě správně naměřený. No a je to volemovaný tady králičí kožešinou, jo, která sice stála jako celá kůže z králíka stojí snad 400, ale použil jsem tak možná čtvrtinu. No, takže ještě tu kožešinu na něco určitě využiju. No a potom je tady tato spona. Zavazí, když to chci ukazovat. Jo, tady tato spona je to normálně řetízek, háček. Můžete si ho dát prostě i takhle jakože na kratší. A tato je kupovaná. Tu jsem nevyráběl, je to koupený z Fantasy Shopu. Stejně jako tohle, ten králík. Jo, pláž potom z nějaký vlněný látky CZ, z něčeho takového.
Jo, to bych, kdybyste měli jako zájem, tak vám ty linky najdu. Jo, takže tohle je pokupovaný prostě z obchodu přímo s vlněnýma látkama. Je to strašně teplý. Ale líbí se mi to. Dokonce jsem to teď ve středu, protože ve středu hráváme D&Dčko. Za prvý jsem se chtěl pochlubit. Tak já tady busy je takhle. Chtěl jsem se pochlubit, co jsem teda pěknýho vyrobil. A zároveň pršelo, tak jsem si to vzal jako pláštěnku, kde jsem takhle pobíhal, ne moc daleko, ale kousek po Brně. Takže když uvidíte nějakého jako idiota, co běhá v plášti s mečem a ne, já nevím, v kroužkovce po Brně, tak je určitá šance, že bych to mohl být třeba i já. Jo. A jinak tady ty sponky, no tady ta spona, možná i vyměním potom za nějakou, co si vytisknu, protože tenhle ten plášť je základ v podstatě jako novýho cosplaye. A já nevím, jestli ho mám prozradit takhle jako veřejně už, protože furt ještě nevím, jestli se do toho pustím nebo ne. Ale myšlenka byla taková, že jako Felix je dobrý, toho mám, řekněme, hotovýho. Chce to teda udělat jiný meč, protože ten, co tam je, tak ten je Gandalfův. A nevím teda, jak jako hrdina z Warhammeru by se dostal k meči velkého šedého čaroděje, nebo teď už teda bílého čaroděje. Tak samozřejmě Felix má svůj Karakhul, což je meč runovej, speciálně na zabíjení draků. Nebo jako má ochranu třeba před dračím dechem a takovýhle věci. A ten bych si samozřejmě chtěl udělat taky, což bude další projekt pro moji zatím nevlastněnou, ale již koupenou 3D tiskárnu. Což bude problém, protože přece meč má tak jako metr, metr a půl. A tiskárna tiskne maximálně 20 cm kousky. Takže ten meč potom případně slepit, aby něco vydržel, bude asi sranda. Ale mi v podstatě na to Felixe chybí jenom ten správný meč. Možná nějaký jako detaily doladit, nějaký váčky na pásek nebo něco. A ten cosplay, v podstatě jsem s ním spokojený a je hotový. Jo, proto jsem se chtěl pustit do dalšího. A prvně jsem si tenhle plášť udělal, protože tomu zase váží jako ne, historka. Kdy vlastně jsem se chtěl pochlubit zase jiným kámošům. Je mi z toho lezení, tak tu si ustříhnu. Jo, tak šli jsme na výlet, jo, protože jednou za čas vyrazíme prostě na můj turistický výlet na nějakou slovenskou zříceninu, protože tady v pohraničí Československo jsou moc pěkný hrady a zříceniny hradů. Tak jsem sám jako říkám, tak jdem na hrad, tak si vezmu cosplay. Proč ne? Kroužkovku, meč, všechno, bude sranda. No, tak jsem tam potom ráno seděl, ono bylo asi 10 stupňů, trošku foukalo. Já tam seděl v té košili, takhle jako zabalenej, do toho pláště. Ale jako nebyla mi zima, jo, což jako jsem bral jako velké pozitivum. Já jsem si řekl, že si prostě udělám plášť, který bude ještě teplejší, že bude z hustší látky, což tohle splňuje. Že bude mít kapuci, protože to vypadá strašně dobře. A tak jsem si ušel ten plášť. A pak jsem si říkal, no dobře, ale tak mám plášť a co s ním? Kdo by mohl nosit zelený, tmavě zelený plášť s kožešinou, tady s tím drahokamem, který se jako moc pěkně leskne, jak se o něho odráží tady světlo, co má. Jo, to se mi fakt líbí v té kameře, to vypadá fakt dobře. Jo, možná kdyby se to dalo jako LED světýlku nějakým způsobem, jo, chlupy v puse. Takže by svítil i jako sám o sobě, no, to třeba zkusím ještě promyslet. Tak mě napadlo, že bych tohle mohl použít na nějakého jako trpasličího rangera, jako ne na přímo postavu, že bych řekl, budu Kadrel Sharp Eye, což je myslím ten sniper z Doty, ale nějaký generický prostě trpasličí hraničář, řekněme. Jo, takže nějaká jako zase kroužkovka, tu už mám, tu zrecykluju, boty mám, zrecykluju, kalhoty možná zrecykluju, taky možná si ušiju ještě jedny v nějaký zase jako spíš hnědo-zelený, nějaký jako neutrálnější barvě do té přece přírody, jako kde ten ranger se asi pohybuje. Jo, udělám si nějakou sekeru asi, protože trpaslíci, nějaký štít, kuši, no možná nějaký baťoch nebo nějakou tašku, něco takového. No, vousy, jo, jako, OK, už zase to roste,
jsem se holil v sobotu ráno, jo. Ale jako na druhou stranu, jako Anime Fest je za rok a za rok mi nenaroste plovous někam jako do pasu, jo, takže asi si budu muset vyrobit nějaké umělé vousy. Jo. U toho trpaslíka to je jedno, to případně si oholím hlavu, budu ohlavej, to už je jedno. Nebo nějaký jako klidně krátký vlasy trpaslíci, to tak až zas neřeší. No a budu moct mít další cosplay. Už to bude druhý cosplay. No. Pak třeba se odhodlám, už dlouho chci dělat Sigmarova kněze. Jo, takže to by mohl být další cosplay. Jo. Díky tomu, že budu mít tu tiskárnu, tak si spoustu věcí budu moct vytisknout podle nějak jako sebe. Myslím, že ty cosplaye budou jako... Že aspoň jeden člověk mi řekne, hele, máš to dobrý. Jo, což mi stačí. Jo. Aby mi jeden člověk řekl, máš to dobrý a nikdo mi neříkal, je to hnus. Nebo jako konstruktivní kritika, s tou není problém. Problém je, když někdo to čistě jenom jako hejtuje. Na druhou stranu, co je hejt, co je konstruktivní kritika. Ale než zabrousíme do nějakých filozofických témat, filozofických debat nad chováním lidí na internetu, protože hejty jsou hlavně na internetu. Málo který člověk vám dokáže do očí říct, seš kretén a měl bys chcípnout. Jo. Naopak v komentářích na internetu toho je hromada. Tak než se dostanu do takových jako extrémních diskuzí, tak se s váma rozloučím. Já doufám, že se vám tady trošku kecací a lehce kraftící stream líbil. Jak mi dojde tiskárna, tak uděláme třeba i nějaký ten unboxing a skládání a tyhle věci. Což prej nejrychlejší člověk tu tiskárnu složil asi za 3,5 hodiny. Takže bude dlouhý stream. A zítra se uvidíme u Might and Magic. To už bych snad neměl mít nic, protože všechno, co jsem chtěl dodělat na kostýmech, mám hotový. A snad si nevymyslím přes noc, no, teď ještě na večer nebo zítra v práci. Něco dalšího, do čeho bych se zítra zabral a jako díky tomu nestreamoval. I když mám tam rozdělaný ještě jeden projekt v Pythonu, takže bych mohl programovat. A zase si najít výmluvu, proč nestreamovat. Ale ne, už mi to Might & Magic taky chybí, takže zítra oficiálně a veřejně slibuji, že kolem 5. plus minus půl hodinky, no, spíš plus, bude stream z Might & Magic. Myslím, že nám tam chybí no, Garikova kovárna, takže budu hodně nadávat, protože tam to nemám rád. Tak jo. Díky, že jste tady se mnou byli. Ještě jednou díky Tonovi, který už je tady 4 měsíce v kuse subscriber. A uvidíme se teda zítra. Tak se mějte. Nazdar.